A s o to větší radostí, potěšením a úctou dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je pan ctěný, pan profesor Josef Koutecký. Pan profesor Josef Koutecký, pro mě obdivuhodný muž, který je vlastně prvním profesorem československé onkologie, že jo? Ano. Ale taky muž s ohromným rozsahem v oblasti kultury, jste zahajoval koncerty klasické hudby, stejně tak jste byl v radách Svazu výtvarných nebo výtvarných umělců, v Národním divadle, s neobyčejným rozsahem. Až si člověk říká, jak jste to mohl zvládnout všechno při tak exponované funkci, jako byla ta vaše v rámci dětské onkologie, kde jste vlastně zakladatelem a pak jste řadu let vedl tu kliniku v Motole, slavnou dneska, která má evropský parametry, se říká. Je to pravda? Je to pravda. Je to pravda. A jak jste zvládnul tohle všechno? A ještě hrajete na piano a píšete knihy. Ale knihy nejen vědecký, ale i pro děti a tak dále. Jak máte třeba časový harmonogram na to tohle všechno zvládnout? S těma myšlenkama lékaře na tak exponovaný pozici? No tak určitě podíluje víc. Za prvé tam musí být něco genetického. Hmm. Za druhé něco od Pána Boha. Ano, to určitě. Za třetí musí mít člověk trochu odvahy. Za čtvrté musí mít hrozně moc píle. A za páté musí mít dobrou rodinu. Ano. A tohle jste všechno? To jsem vlastně zvládnul. To jste zvládnul. Ten začátek, když jsem se díval do těch informací o vás, třeba s tou dětskou onkologií, to bylo jenom pro silný, ne? V roce 64 nebo kdy? Ano, já jsem promoval v roce 55, napřed jsem 2 roky, tenkrát to formulovalo ministerstvo zdravotnictví. Mm-hmm. V rámci zachování zdraví pracujícího lidu jsem byl přidělen do působení kraje Hradec Králové. Aha. A začínal jsem na pediatrii v Novém Bydžově. Mm-hmm. A po půl roce mě přeložili do léčebny do Janských lázní, kde jsem rok a půl dělal v té léčebně pro děti postižené dětskou obrnou. Což bylo pro mě dost tragické, protože jsem neuměl ani neurologii, ani rehabilitaci. Jo. Ale když dítě mělo angínu nebo vši, tak jsem samozřejmě mohl zasáhnout. A pak, protože už jako medic jsem pracoval na klinice dětské chirurgie a oni mě chtěli, protože poznali, že bych jako mohl být teda přírůstkem dobrým, tak po 2 letech jsem se dostal na kliniku dětské chirurgie. A už v té době se ten obor začal dělit na jednotlivé specializace a jaksi na chvostu byly děti, které měly zhoubný nádor a které v podstatě všechny umíraly. A v té době ve světě, bohužel byla železná opona, už začínala dětská onkologie se sem tam objevovat. A já jsem si řekl prostě, já bych mohl tu onkologii vlastně dělat. A měl jsem prozřetelného šéfa, který mi to dovolil, takže jsem se začal cíleně zabývat problematikou dětské onkologie. Ze začátku ještě jako dětský chirurg, takže jsem i operoval, ale pak samozřejmě jsem velmi rychle přišel na to, že to je nesmyslné, protože jeden chirurg nemůže operovat nádor mozku, nádor mezihrudí, ledviny a kosti, že jo. Takže jsem se posléze teda, a to je vzácné, pověsil jsem skalpel na hřebíček. To je pravda. Ano, to málo který chirurg, jo. Ale několik slavných znám, kteří, ano. A věnoval jsem se jenom teda té dětské onkologii. No ale ta onkologie v té době, říkám, to bylo jen prostatečný, protože to bylo prostatečný, protože když jsem... Ten léčebný úspěch byl... 3%. 3%. Ze 100 dětí 97 zemřelo. To bylo náročné. Dnes bych to nezvládl. No tak to chápu. Protože mám ty hodnoty sřazené trochu jinak už, že jo.
Ale tenkrát, to víte, ta dravost toho mládí, ta touha, když jsem viděl, že jinde ve světě něco jde, tak proč by to taky nemohlo jít u nás? Teda okolnosti byly velmi svízelné, ale my jsme dovedli vždycky všecko dělat na kolenou. A výsledky se začaly zlepšovat. A tak se to konečně... No ale za tu dobu ten pokrok je veliký, ne? Z těch 3% přežívajících dnes bez rozdílu druhu nádoru a klinického stádia, to znamená nádor ohraničení na výchozí ložisko a nádor metastazující všude možně, 83%. Takže těch 80% za ten život stálo. To stálo tedy. A... Já jsem si vymyslel takový, že ten život člověka a vlastně pak i společnosti stojí na třech základních principech nebo sloupech. To první je poznání v nejširším slova smyslu. To druhé je vnímání, nebo lépe požehnání, vnímat krásu. Vemte si, kolik lidí chodí kolem krásných věcí a vůbec je nevnímá. A tím u žen to mám. U žen to mám, no, to je v pořádku. To je fyziologické. Ano, tam to mám rychle, tam to mám silný. Souhlasím. To s vámi souhlasím. Ale nemyslím tím jenom krásu, teda teď umění, jako artificiálního, že jo? Ale krásu přírody, to všechno. A když má člověk tyhle ty dva pilíře, tak ten třetí pilíř, ten jako v důchodovém zabezpečování, jsou vztahy. Vztahy. A já si myslím, že život je o vztazích. Kdo v prvé řadě neumí najít vztah sám k sobě, nemůže najít vztah k okolí. A jedině najdu-li to vnitřní vyrovnání v sobě a mohu ho prezentovat teda i svému okolí, tak najdu to vyrovnání, to usmíření, to vzít i to negativní, i to pozitivní. A pak je tam ještě jedna věc, kterou samozřejmě, že jo, dneska není příliš populární, ale já jsem křesťan. Byl jsem jako křesťan vychován a křesťanem dodnes jsem zůstal. Že jo, což hraje samozřejmě v této sféře také velkou roli. No ale vy nemáte prý, pane profesore, nebo doslova nesnášíte slovo rakovina? Nesnáším. Nesnášíte. Ne. Proč? Ten termín pochází od slavného řeckého lékaře Hippokrata, který žil na břehu Středozemního moře a všiml si, že po odlivu, když některá ta zvířata zůstanou na tom písku, nestačí utéct do toho moře, tak se vyrojí kolem kraby a začnou je požírat. Aha. A ten krab se jmenuje Carcines maenas. A jemu to připomenulo, když se v nádoru mléčné žlázy u žen šíří ty buňky mízními cévami a na povrchu toho prsu to vytváří červené pruhy, které mu připomenuly ta klepeta těch raků. Aha. A on poprvé vyslovil řecky termín carcinoma. Z toho pak latinsky carcinoma, že jo? A ve staročeštině, nebo teda v češtině před řadou let, se začalo říkat rak a pak teda rakovina. Zaprvé je to nesmyslné, protože nádorů je několik set druhů a každý má jiné biologické vlastnosti. A některé z nich teda jde léčit, bych řekl, 100% a některé téměř vůbec ne. A shrnout to do jednoho termínu je nesmyslné. A za druhý teda biologicky, zoologicky je to nesmysl, protože on teda takto označil podle kraba, jo, a ne podle raka. A krab a rak jsou dvě jiný zvířata. Čili by to mohla být krabina. Krabovina nebo krabina. Krabina. No, vidíte. Co ale krabinu. No. Takže to. A třetí okolnost, která hraje pro mě velikou roli, je ta, že ten termín je odedávna obestřen tím mýtem nevylečitelnosti, beznaděje, bolesti, a já nevím čeho všeho. A tak to teda není. A zvlášť dneska už ne. A no, ale my se to bojíme často i lidi mezi sebou použít ten pojem, že jo? Protože z něj jde strach. Ano, jde strach smrti, že jo? Ano, to máte jako to, ten biblický had.
že jo, to, že žijeme v Slnavém údolí, že ten pán Bůh vyhnal Evu a Adama z ráje, to zavinil had. Had svedl Evu, aby utrhla jablko ze stromu poznání. Eva si kousla, no samozřejmě Adam šel kolem, no kousnul si taky, no, když mu Eva řekla, že jo, protože ženy jsou daleko silnější než muži, to jistě dobře. Ne, ale to s váma souhlasím a jsem rád, že mi to potvrzujete. No, potvrzuju to na 100%, ve všem. Jo, ve všem. Já si to taky myslím a to nejsem profesor. No. Tak mám konečně taky poznatek. No. Ale to jsem rád, že mi to potvrzujete a to je vaše zkušenost, jak si. Ve všem. Jo, ve všem. No ne, tak uvědomte si už jenom tu normální zdravou biologii. Ano. Co pak je muskej těhotnej? No ne, to by dopadlo, že? No, tak kde to mám, ježišmarja? No. Tě zapomněl, jsem těhotnej. No, vidíte. No. Za druhé, průměrný střední věk života žen je o 7-8 let delší. Ano. Přestože jsou zatíženější tou biologií. Teda. V mém oboru, v oblasti nádorů, muži jsou nemocní o... Dejme tomu v poměru 1:1,3, mm-hmm. jo, v neprospěch mužů. Neprospěch víckrát mužů. Teda mají zhoubný nádor muži. A to je pro řadu jiných onemocnění, kromě gynekologických teda. No tak, tam je to pro muže těžké. No, ale druhá pravda je, no toho muže by si měli ty ženy užít té křehké stvoření no. na krátkou dobu vlastně. Víte, to je takový, když si to vemte, ženská, že jo, dovede řídit auto, pudruje se přitom, telefonuje přitom, já vím. To mužské ne, nedokáže. Já opakuju svůj starý příklad, stačí jít na hřbitov. No? Ženský zalejvaj, kropě, chlapi, ležej tam. Jsme ve vitrínách. Naprosto. Čili, abychom dali nějaké poslání. Ano. Vy přítomní pánové a vy v televizi, kteří se díváte, tak přijměte skutečnost, že jste biologicky méně cení. A... Děkujeme. A vy ženy, to musíte akceptovat a zacházet s námi v bavlnce. Ano. Konejšit nás, chlácholit nás. Protože být méně cený biologicky a mít doma ksantipu, jak pak nemáme žít o řadu let kratší dobu? A je to taky, no a je to taky v rozporu se zákonem na ochranu zvířat. Když jste slabší, měli by se na vás stavovat tyhle ochrany, přesně. jako na handicapovaný, nebo postižený, nebo ano. zvířata, nebo prostě chlapě. Ano. To, a pardon, vy jste, pane profesore, přines třeba tuhle tu kostřičku. Ano. To, jak jste mluvil o mužích, tak jsem si na ní hned vzpomněl. Co to je? To je skutečně pravá kostřička nedonošeného dítěte, což je teda unikát, ale já jsem to dostal od jednoho ze svých velkých učitelů, profesora Tošovského, dětského chirurga, a provází mě celý můj medicínský život. Mám ji v pracovně jako symbol života. No někomu by se to mohlo zdát jako trochu morbidní. Malinko mě to... Ano. jako ale není to morbidní, je to naopak. No. Uvědomte si, že já... Ta kostřička se jmenuje Emánek. Tak já Emánka ctím, jo, celý ano. život k němu mám úctu a doufám, že až ho někdo po mně zdědí, že k němu budu mít taky úctu. Ale kdyby nebylo toho, že ho někdy někdo vypreparoval, když to bylo nedonošeneček, no jo. že jo, to není zralý ano, dítě, dítě, teda jo, 3 a 3,5 kilový, tak by byl dávno někde rozpadlý ano. na hnojišti, nebo já nevím kde, když to takhle je v mé pracovně a je pro mě symbolem teda života, dětství. Když si vemte tak. ten zázrak, vznikl jste ze dvou buněk. Já? Prošel, no, prošel no, to je jste, to normální, ale ne? Normální, no, ale v tom je ten zázrak. Prošel jste tímhle stádiem, podívej jste, kam se až vyrostat. A tadyhle mě teď bolí někdy, tadyhle. No, ale taky bych se podíval na některé fotografie, které jste nám přinesli, ale ještě předtím, já je mám tadyhle, ale oni nám je dají asi na plazmu, aby je viděli taky diváci. Mně se zdají teda obdivuhodný, některý obzvlášť, tak se podíváme, co nám dají první. Prosím, tady
princeznou. Princeznou Dianu, ano. Kdyby, to jsem ještě nosil kravatu, od té doby už absolutně ne, ne. Jenom motýlka. Jenom motýlka. A to bylo nějaké rozhodnutí jako v té době, nebo? Já vám nevím. Nevím. Prostě to skončilo. Prostě to skončilo. Kravata skončila, bez kravaty jsem jenom za dvou okolností ve vaně a na lůžku. Na lůžku, jo. Tady s mistrem Sukem. Mistrem Sukem. Přítel. Ano. Jeho poslední koncert byl na koncertu, který já jsem pořádal, kdy hrál Dvořákův kvintet s dvěma violami. On hrál ten první violový aha. part a asi za několik měsíců umřel. A vy hrajete sám taky na piano? Na klavír. Na klavír. No. Tady prosím. Tady jsem s objevitelem, jedním z objevitelů slavné DNA, jo, profesorem Watsonem. Dostával čestný doktorát na Karlově univerzitě, já jsem byl v té době prorektorem a to je rektor malý. Protože to není dneska, dneska by ho mu ho neměl kdo dát možná. No, máte pravdu. No. No. No, tak co? Tak co, že jo. No. Tady jsem teda, bohužel tam jeden chybí, protože jsem tam s kvartetem, ale ano, jsou no, tam jen, je tam jen trio, že jo. Ano. To je Kocianovo kvarteto, s kterým jsem uspořádal těch 60 koncertů. 60 koncertů, jste uváděl vždycky, všechny že jo? Jsem uváděl, pak to no. vyšlo jako druhý díl mé takové malé edice Krásná setkání s... A, tam byli a teda druhý díl je s těmi koncerty, kdy jsem vždycky ten koncert uváděl. Tady je tady, Gorilka. No, patřím, jak si teď se vytahuju, jo, teda, jo. Ale který pak český nejen lékař, ale i muž byl objímán dvěma gorilkama. Ano. Já jsem operoval gorilku. Mm-hmm. Měli podezření, že má nádor. Aha. No a gorila není opice, že jo, gorila je primát, to je jako člověk, byla to gorilka, žili jako dítě a měli podezření na nádor, čili koutecký. Čili koutecký. A už to bylo. Co si o tom myslíte? Dneska je taková, takový já, zavalení se sebepéčí ve zdraví. No, to já to považuji za nesmyslné. Jo, to jsem rád. No, no, já, věřte mi a dál se podle toho chovejte. Jeste, pijte, dělejte všechno, co vám chutná, co máte rád. To říkala moje maminka. No. To tělo to asi chce. No ne, no, jistě, tam jenom musí mít člověk trochu smysl pro úměrnost. Míru, ano. Pro míru, to je všecko. Jo. Ale víte, ta často dnes prováděná zdravotnická výchova nebo osvěta je po mém soudu úplně špatná, protože jo. je založena buď na zákazu, tohle nesmíš. Ano, to se pořád objevuje. Nebo na příkazu. Zjistí se, že cukr je jet najednou. Tohle musíš. A když buď to neděláš, nebo bobojí, tak. A výhrůžka. Aha, ano. No. No tak samozřejmě, když se někomu něco zakazuje, tak to dělá. Když se přikazuje, tak se to nedělá. Já, no, a... Prosím vás, a to ten styk s pacientem, to je strašně důležitá věc. Já to teda posuzuju jako pacient, že jo. Protože ten lékař pro vás má ohromný respekt, vy máte trošku pocit, že váš osud je v jeho rukou. A myslím si, že se to zlepšilo proti komunismu v tom, že v komunismu bylo, že jste dostal obálku, nesměl jste ji odevřít, tam bylo napsáno, co vám je, a řekli vám, ať to odevzdáte tomu druhému. Ten to odevřel a otřel si čelo, že abyste šel dom dlob. Tak myslím, že se to zlepšilo, ale na druhou stranu, ono zase tam vzniká jiný problém, že lidi mají pocit, že to platí, tak chtějí servis, takže někdy uplatňujou jaksi takový nároky, jakože uzdravit na zakázku. Ano, to máte pravdu. Teda pravda je v prvé řadě to, že se ta medicína díky té stále neobyčejně narůstající technologii dehumanizuje. Jo, že se ten doktor daleko víc dívá na přístroje, než na toho pacienta. Uh-huh. A abych to zkrátil, protože pořád přeci jen utíká, už mě vyhodíte za chvíli. No, tak jeden z nejslavnějších lékařských esejistů 20. století, Američan, jmenoval se už, než je Thomas Lewis, napsal řadu knížek, esejů teda, a v jedné teda se dívá na medicínu jako pacient, kdy taky byl, sám jsem to zažil, byl jsem taky několikrát v životě vážně nemocen, že jo? A shrnuje
že při uznání veškerého toho pokroku, protože ty výsledky jsou vidět, jak ano. prodlužováním lidského věku, tak spousty lidí. Já měl v 46. infarkt, byl jsem půl roku v neschopnosti. Dneska dají stent nebo bypass a jde čtvrtý den do práce. Ano, jo, a mě navrhovali poloviční úvazek. Představte si mě na poloviční úvazek. Že jo. No a že přes tohle to všechno, přes to uznání toho ohromného pokroku, jsou dvě nejdůležitější okolnosti, které by měl lékař dodržovat. Tou první, vzhledem k pacientu, ano. tou první je slovo a tou druhou je dotyk. Ano. Když ten člověk, ať je to malé dítě, které vidí, že ten život mu utíká, ať je to stařeček, ano. Ale když si ten doktor k němu sedne, když ho veme za tu ruku, když si s ním povídá, jaké to bylo za jeho mládí, jaký ho měl pejska, nebo kočičku, nebo já nevím co, tak je to často víc, než když dá injekci nebo prášek. Profesor Josef Koutecký. To je vaše. To je vaše. Ještě několik vteřin. My jsme ano. se nedostali k několika věcem, že jo. Kromě jiného, že já mám hrozně rád češtinu o tom, ano. kdybychom si popovídali, tak to bylo. To můžeme dát příště. Dobře, tak beru vás za slovo. No, budu rád. A jiné věci. Ale když jsem tady dával nějaká doporučení ano. s tím jídlem a pitím a s úměrností a to, tak před 10 lety, a to se trochu změnilo, vlastně jsem napsal, byly tam otázky, ale všechno jsem napsal. Já biografii, nevymyslel jsem si to, oni mě k tomu vyzvali. A ta redaktorka to nazvala, protože jsem se jí tak jevil, zůstal jsem klukem. Tak mi dovolte, abych vám tuto knížku dal jako návod, abyste i vy zůstal co nejdéle klukem. Děkuju moc krát, krásně. Děkuju moc krát. Děkuju, děkuju. Děkuji úctivě a pane profesore, tady bych si dovolil vám nabídnout čistou vodu. Pryč s vodou. Jo. Dobrá může být, jen dejte maso uvařit a máčejte v ní tresky. Pryč s vodou. To napsal francouzský básník Jean Leu před mnoha desetiletími. Myslím, že uděláme sérii takových rozhovorů jenom s vámi, pane profesore. Dámy a pánové, dovolte. Já jsem prosím jenom tu kostičku, jestli můžeme dát dolů, ať není za další ministry. To by se k paní místo předsedkyni nehodilo, že jo? Dobrý. Já už jsem si na emanka taky zvyknul. Po vzoru pana profesora.